V lidských dějinách jsou okamžiky, na které bychom nikdy neměli zapomenout. Jednou takovou historickou událostí je i odsun Němců z českého pohraničí po druhé světové válce. Jsme moc rádi, že jsme se mohli s jedním takovýmto pamětníkem potkat a získat jeho životní zpověď. Willibald Klinger se narodil během druhé světové války v roce 1941 ve Velkém Šenově v německé rodině. Měl 4 starší sourozence. Maminka byla v domácnosti. Tatínek pracoval jako tiskař v severografii. Jedna z prvních dětských vzpomínek pana Klingera je bombardování Drážďan. A to si pamatuju, to vidím ještě dneska, že jsem seděl na takovým houpacím koni a houpal jsem se v místnosti, kde byla babička, jenom moje maminka, a tak to dunělo, všechno hrozně dunělo. A já jsem se maminky ptal, co se to tady děje. Jako, ano, a maminka tam mi řekla, to nic, to je jako, to je takový, třeba tady něco prošlo, projelo kolem nebo tak, tak no, zamluvila to, nevěděla, neřekla mi nic. To už se blížil konec války, který pro Německo znamenal prohru a následný nucený odsun Němců z pohraničí. A to byla určitě událost, která ve Willibaldu Klingerovi zanechala nejsmutnější vzpomínky. Přišel rok 1946 a rodina Klingerových se musela zbalit a byla přemístěna do sběrného střediska ve Šluknově, ze kterého měla být dále deportována do jedné z okupačních zón. Ve sběrném středisku strávili asi 4 měsíce, a to hlavně přes zimu ve velmi špatných podmínkách. Nevěděli, kdy tábor opustí, museli se velmi uskromnit a maminka schraňovala jídlo na nejhorší doby. A to maminka, se pamatuju, si ušila takovej sášek plátěnej a vždycky z toho přídělu, co jsme měli, tak vždycky tak 2 krajíce rozkrájela na kostičky a sušilo se to tam na těch kamnech. To bylo něco takového jako zlatá rezerva, jo, aby jsme měli něco sebou, protože jsme nevěděli, kam přijdeme, co bude dál, jak budeme žít. Jednou se ve středisku objevil správce tiskárny, kde tatínek pracoval. Protože většina odborníků byli Němci, přišel tatínka požádat, zda by nezůstal a nevrátil se do práce. Jednoho krásného dne přijel ten správce, přijel do toho tábora a říkal nám, pane Klinger, my vás potřebujeme, nechtěl byste tady zůstat? No a otec teda potom si říkal, tak co uděláme, poradil se s námi, půjdeme pryč nebo zůstaneme doma. Willibald Klinger měl podle jeho slov pěkné dětství v rodině. Často však pocitoval nenávist Čechů k Němcům. Tak mi sestra nejstarší mi koupila koloběžku. V Mikulášovicích vlastně, když přijela, tak s bratrem jsme išli naproti a tak jsme tam byla krásná koloběžka, ještě měla kola s těma drátama a to. Jenomže sousedovi z Klukovi se ta koloběžka líbila, tak zkrátka si ji vzal a bylo to. Takže já jsem neměl nic. Navštěvoval Českou národní školu, což nebylo ze začátku lehké, protože neuměl česky a nuceně mu změnili jméno za Willibald na Willem. Dle vlastních slov vlastně ani neví, jak se česky naučil. Po ukončení měšťanky maminka 13-letého Willibalda vzala a odvedla ho do továrny, kde se vyučil tkalcovství. Poté pan Klinger vystřídal několik zaměstnání. Jeho velkým koníčkem bylo muzicírování. V roce 1965 poznal slečnu Jarmilu, která se stala jeho životní láskou. Společně mají 2 dcery. Velký zlom v jeho životě, stejně jako pro většinu lidí této země, přišel v roce 1989. Otevřely se hranice. Manželům Klingerovým se naskytla možnost provozovat penzion na Vlčí hoře. Začali se k ním vracet vystěhovalí Němci. Dělali se u nich sousedská setkání i třídní srazy. Pan Klinger také pomáhal vyřizovat doklady vystěhovaným Němcům. Oni neměli vůbec žádný doklady. A teď, když šli byli důchodu, tak oni potřebovali se vykázat tím papírem, jo, který ty potom potřebovali. Rodný listy. Rodný listy a různý tyhle ty věci, to neměli. Jo. Tak já jsem jim to tady vždycky zařizoval. Po 13 letech penzion prodali a pořídili si letadlo. Klingerovi v důchodu rádi cestují i po světě, kdy se nejdále podívali do Ameriky a Peru. Také si užívají svých vnoučat a prvnoučat. Já mám radost, když můžu někomu pomoci. A myslím, že tím je řečeno všechno. To znamená žít skromně, ne někomu ubližovat nebo pomlouvat.
Já jsem si svoji válku prodělal, tak vím, co to je.